Evropská komise a německá spolková vláda znemožňují dostupnost bydlení. Evropská unie totiž plánuje radikální pravidla vytápění pro občany. Hrozivé náklady ponesou miliony lidí. Digitální sledování mobilních telefonů. WHO a Evropská unie oznámily partnerství s cílem vytvořit globální digitální očkovací pas. Rozbít Deep State, vyhnat válečné štváče a globalisty. Trump se vyjádřil o žalobě, nikdy se nevzdám. Během 11 dnů cvičení NATO vyprodukuje přibližně 220 tisíc tun CO2. Protože jihovýchodní Evropané by prý mohli zmrznout, tak německý ministr Habeck požaduje, že pokud to bude nutné, musí se omezit dále průmysl a nebo zcela zavřít. Postižení pitné vody, zásobování potravinami a ekosystému sahá až k Černému moři. Řeč je o protržení přehrady na Ukrajině. To ohrožuje dodávky potravin. Rychle se šířící katastrofa rychle přerůstá v dlouhodobou ekologickou katastrofu. Česká vláda hlasovala pro pakt Evropské unie o přerozdělování migrantů. Česká opozice to považuje za neuvěřitelnou zradu obyvatel. Jsem spíše politik, poznamenal Alex Soros. George Soros předává kontrolu nad svým 25-miliardovým impériem synovi Alexovi. Minulý pátek absolvovala, ano, Greta absolvovala a vyšla na veřejnost s posledním školním stávkovým žertíkem. Pozadí pařížského švédského pachatele, švédského v uvozovkách, Syřan s neomezeným povolením k pobytu pobodal ve Francii děti. Německá vláda přislíbila 250 000 pracovních míst pro imigranty z Keni. Scholz, německý kancléř, chce do Německa přivést 250 000 Keňanů. Svědek FBI nahrál 17 telefonátů v uvozovkách jako životní pojistku. Barizma zaplatila Joe Bidenovi a Hunteru Bidenovi úplatky po 5 milionech dolarů. No a pokud nám vyzbyde čas, tak se dostaneme ještě k dvěma zprávám. Mnichov ten hostí čtení s transaktivisty pro Batolata. A studenti se vzbouřili proti Pride Mount Spirit Day na škole v Massachusetts. Oslňovali učitele, strhávali nápisy, nosili červenou, bílou a modrou barvu a skandovali USA. Jsou moje zájmena. Tak pojďme na první zprávu. Ta se týká nás všech. Evropská komise a německá spolková vláda znemožňují dostupnost bydlení. Evropská unie plánuje totiž radikální pravidla vytápění pro občany, a to v celé Evropské unii. Hrozivé náklady čekají pro miliony lidí. Německý ministr hospodářství Habeck šokoval občany svými plány v Německu na vytápění. Evropská komise však jde ještě mnohem dále. Podle plánů Evropské komise budou muset téměř všichni občané přejít na tepelná čerpadla. Kromě toho, Evropská unie plánuje dalekosáhlé povinnosti v oblasti energetické modernizace a maximální izolace budov. Miliony majitelů domů a nájemníků v celé Evropské unii budou čelit horentním nákladům.
brutální nekompromisnost a bezohlednost, s jakou Evropská unie prosazuje svou klimatickou politiku, staví do stínu i fanatickou klimatickou politiku německé spolkové vlády ovládané stranou zelených. Zatímco se Německo hádá o zákony o vytápění zeleného ministra hospodářství a energetiky Roberta Habecka, z Bruselu přicházejí nové legislativní iniciativy zcela jiného, mnohem tvrdšího kalibru. Německá politička CDU Ursula von der Leyen a Evropská komise, kterou zastupuje, jdou ještě o krok dál. Podle návrhu nové směrnice Evropské unie mají být od roku 2029 v zemích Evropské unie povolena pouze tepelná čerpadla, jak informuje mainstreamový deník Berliner Zeitung. Žádný konkrétní zákaz olejových a plynových topných systémů neexistuje. Směrné hodnoty však mají být stanoveny tak, aby jich naprostá většina topných systémů, kromě tedy tepelných čerpadel, nebyla schopna dosáhnout. Spolková vláda sice stále připouští několik výjimek, kdy je možné instalovat olejové a plynové topné systémy, pokud jiné systémy nepřipadají v úvahu, ale tyto výjimky by mohly být zpochybněny zastřešujícími předpisy Evropské unie. Evropská komise navíc plánuje novou směrnici Evropské unie o budovách. Ta stanoví dalekosáhlé povinnosti modernizace budov z hlediska energetické účinnosti a maximální izolace. Miliony majitelů domů, pronajímatelů a nájemníků budou čelit horentním nákladům. Mluvčí pro stavební politiku parlamentní skupiny AFD Mark Bernhard v tiskové zprávě uvedl. V současné době je v Německu v platnosti nová legislativa. Spolková vláda a předsedkyně komise za CDU von der Leyen činí bydlení v Německu nedostupným. Habeckovo topenářské kladivo plánuje zakázat vytápění olejem a plynem, které již po desetiletí využívá 60 milionů lidí k levnému vytápění svých domovů. Evropská unie je následuje. Od roku 2029 mají být povolena pouze tepelná čerpadla. Podle spoluvládnoucí FDP bude tato přeměna stát naše obyvatele nejméně 2500 miliard eur. Pro lidi se tím zvýší životní náklady v průměru o 500 eur, tedy o nějakých 12,5 tisíce. A to pozor, měsíčně. Kromě Habeckova a unijního topenářského kladiva hrozí od roku 2030 také povinné zateplování z Bruselu. To se dotkne zejména Německa. Od roku 2033 budou povoleny pouze budovy ve třídě účinnosti D. Ty pak budou smět spotřebovat maximálně 130 kWh za rok a metr čtvereční. V mírnější Francii se však může na vytápění spotřebovat téměř dvojnásobek tohoto množství, ačkoliv u nás jsou tuhé zimy a naši sousedé jsou obdařeni průměrnou teplotou plus 10 stupňů v topném období, tedy v zimě. Pro dostupné bydlení v Německu požaduje parlamentní skupina AFD zachování provozu olejových a plynových topných systémů a ukončení jakéhokoliv nátlaku na tepelná čerpadla ze strany Bruselu a Berlína. Kromě toho by mělo být vypuštěno plánované energetické zaznamenávání jednotlivých budov v rámci komunálního plánování vytápění a odmítnuto jakékoliv povinné zateplování stávajících nemovitostí. No a v České republice samozřejmě mainstream ani vládnoucí politici nepodávají vůbec žádné zprávy o těchto nových připravovaných směrnicích Evropské unie,
Důvod je jednoduchý. Pokud by sdělili, že od roku 2029 si lidé budou platit měsíčně od 12 000 korun výše za topení, tak by se s tím asi nesetkali ve společnosti s velkým pochopením. Tak jdeme na další zprávu. Digitální sledování skrze mobilní telefony. WHO a Evropská unie oznámili partnerství s cílem vytvořit globální digitální očkovací pas. Doktor Merkola k tomu říká, tím se WHO stane de facto řídícím orgánem globálního deep stateu. Světová zdravotnická organizace WHO a Evropská unie nedávno oznámili partnerství s cílem vytvořit globální systém digitálních očkovacích pasů. Cílem této spolupráce je usnadnit globální mobilitu a chránit občany před současnými i budoucími zdravotními hrozbami, včetně pandemií, jak uvádí LifeSite News. Podle tiskové zprávy WHO je tato iniciativa prvním krokem ve vývoji globální sítě WHO pro certifikaci digitálního zdraví, která bude vyvíjet různé digitální produkty s cílem zlepšit přístup ke zdravotní péči po celém světě. WHO plánuje použít digitální certifikát COVID Evropské unie jako vzor pro globální digitální zdravotní certifikát. Evropská unie již zavedla interoperabilní certifikáty COVID-19 v rámci svých hranic, aby umožnila svým občanům volný pohyb na základě stavu očkování, uzdravení nebo negativních výsledků testů na COVID. Cílem spolupráce s WHO je usnadnit globální konvergenci digitálních certifikátů a umožnit světu využívat tento standardizovaný přístup. Partnerství mezi EU a WHO je v souladu s digitálním akčním plánem globální strategie Evropské unie v oblasti zdraví. Globální digitální imunizační certifikáty jsou na programu WHO již delší dobu. V únoru 2022 agentura pověřila společnost T-Systems dceřinou společnost Deutsche Telekom, aby vyvinula globální systém digitálních očkovacích průkazů. Díky nové pandemické smlouvě a změnám mezinárodních zdravotnických předpisů IHR by WHO, pokud bude v roce 2024 přijata podle plánu, mohla být instalována jako de facto řídící orgán globálního deep stateu. To říká doktor Joseph Merkola. A nyní se přesuneme do Ameriky. Rozbít deep state, vyhnat válečné štváče a globalisty. Trump o žalobě. Nikdy se nevzdám. Poprvé v historii USA je bývalý prezident a opakovaný prezidentský kandidát stíhán v rámci politicky motivované obžaloby. V 37 obviněních je Trump obviněn z nezákonného uchovávání tajných dokumentů ve své soukromé rezidenci. Tajné dokumenty ve svém domě uchovával ale také Joe Biden. Zvláštní žalobce Jack Smith byl původně jmenován Barackem Obamou v roce 2012 do oddělení integrity Ministerstva spravedlnosti, kde stíhal konzervativní Tea Party spolu s notoricky známou daňovou vyšetřovatelkou Louise Lernerovou. V roce 2014 Smith stíhal republikánského guvernéra Virginie Boba McDonnella za údajnou korupci.
Rozsudek byl v roce 2016 zrušen nejvyšším soudem. Smithova manželka Katy Čevigniová produkovala v roce 2020 pro Netflix životopisný film o Michelle Obamové. Plný poct. K obžalobě Trumpa použil nyní Smith jazykovou fintu. Je obviněn z držení dokumentů s tajnými znaky, nikoliv nutně tajných dokumentů. Mezi ně patří například prázdné obálky s poznámkou o zadržení nebo dokumenty, které již nejsou tajné, ale stále mají poznámku o zadržení. Eileen Cannonová byla povolána jako soudkyně v Miami, kterou jmenoval Trump. Extrémně spolitizovaný bývalý generální prokurátor Eric Holder, který Jacka Smitha jmenoval, se v televizi MSNBC rozplýval nad bývalou Bidenovou mluvčí Jen Psakiovou, nyní takzvanou novinářkou, že nemá důvěru v její objektivitu. Holder, který se kdysi označil za parťáka Baracka Obamy, si zřejmě neuvědomoval ironii. Zvláštní prokurátor Jack Smith drží jména svých zaměstnanců pod pokličkou. Neúspěšný zvláštní vyšetřovatel proti Trumpovi v kauze Russiagate Robert Mueller pověřil vyšetřováním v letech 2017 až 2019 právníka Clintonové Andrewa Weissmana a 13 rozhněvaných demokratů, jak cituje Trump. Tom Fitton z organizace Judicial Watch se soudí o zveřejnění všech jmen. Kongresman Jim Jordan označil obvinění za tak politické, jak jen to jde, a upozornil, že prezident má pravomoc odtajnit dokumenty. Viceprezident Joe Biden, který měl také krabice s dokumenty uložené ve své garáži v Delaware, takovou pravomoc neměl, ale obviněn nebude. Donald Trump slíbil, že bude pokračovat v kandidatuře, i když bude odsouzen. Nikdy se nevzdám, řekl v rozhovoru pro Politico. Záznam v trestním rejstříku není v USA překážkou pro kandidaturu na prezidenta. V průzkumech Trump po obvinění získal a mezi republikánskými kandidáty vede o 38% nad Ronem DeSantisem. Je to 61% ku 23%. V projevu v Severní Karolíně označil Trump toto klání za poslední bitvu. S vámi po mém boku rozbijeme Deep State, vyženeme z vlády válečné štváče, globalisty a komunisty a svrhneme prohnilou elitu, která nenávidí naší zemi. A nyní k právě probíhajícímu cvičení NATO. Během 11 dnů cvičení NATO vyprodukuje přibližně 220 tisíc tun CO2. Cvičení NATO Air Defender vyprodukuje za 11 dní přibližně 220 tisíc tun CO2. To dokáže malé německé město s 30 tisíci obyvateli za jeden rok. Ekologičtí a klimatičtí alarmisté mlčí. Vždyť vzniká dobrý CO2. Od tohoto pondělí bzučí v německém vzdušném prostoru stíhací, dopravní a tankovací letadla z mnoha zemí NATO. Podle plánu cvičení budou v následujících 11 dnech po dobu 5 hodin denně probíhat četné manévry, které mají prokázat schopnost aliance bránit se proti případným agresorům, a to podle oficiálního oznámení. Přesný počet letových pohybů vojenská aliance nemůže a ani nechce zveřejnit.
Důvodem mohou být údajné obavy o bezpečnost nebo obava, že by se obrovský dopad na životní prostředí dostal na veřejnost a ještě více tak snížil již tak nízkou přijatelnost této vojenské předváděcí akce. Faktem je, že podle nezávislých výpočtů bude v německém vzdušném prostoru během těchto 11 dnů vyprodukováno více než 220 tisíc tun CO2. Pro srovnání, to je přibližně stejné množství CO2, jaké vyprodukuje malé německé město s 30 tisíci obyvateli. Těmto však trvá o něco déle, konkrétně jeden celý rok. Největším znečišťovatelem je NATO, tolik oblíbený letoun F-35, který za hodinu letu vypustí 28 tun skleníkových plynů. To je více než dvojnásobek Eurofighteru, 11 tun za letovou hodinu, který také není zrovna šetrný k životnímu prostředí. Do tohoto výpočtu nejsou zahrnuty emise znečišťujících látek, které vznikají při cestě ze zámoří. Kritika ze strany samozvaných ochránců klimatu a životního prostředí, kteří se obvykle rádi rozhořčují téměř při každé příležitosti, bývá v případě této ekologické nehoráznosti naprosto nulová. Je to pravděpodobně proto, že zde vzniká v uvozovkách dobrý CO2, slouží přece čestnému boji proti zlému Putinovi. A nyní jeden další vznikající skandál z Německa, protože jihovýchodní Evropané by mohli mrznout. Tak německý ministr hospodářství Habeck požaduje. Pokud to bude nutné, musíme průmysl omezit a nebo dokonce uzavřít. Protože příští rok vyprší smlouvy o tranzitu plynu mezi Ukrajinou a Ruskem, hrozí části jihovýchodní Evropy nedostatek energie. Německo by tedy mělo pomoci, říká Robert Habeck, a to omezením nebo dokonce zastavením průmyslu, pokud to bude nutné. Německá ekonomika je v recesi. Občané trpí inflací, průmysl trpí cenami energií a nedostatkem surovin. Země se nachází v těžké krizi, kterou ještě zhoršila politika plynových sankcí vůči Rusku, za kterou je Habeck částečně zodpovědný. Nyní hrozí další, protože příští rok vyprší smlouvy o tranzitu plynu mezi Ruskem a Ukrajinou, hrozí některým východoevropským zemím zastavením dodávek ruského zemního plynu. Než by tamní obyvatelé zamrzli, museli bychom náš průmysl přiškrtit nebo dokonce zavřít, jak pro Welt vysvětlil Robert Habeck. V současné době Ukrajina stále vydělává na tranzitních poplatcích, které vybírá za tranzit ruského zemního plynu do zemí, jakými jsou Rakousko, Slovensko, Itálie a Maďarsko. Pitná voda, zásobování potravinami a postižení ekosystému sahá až k Černému moři. Protržení přehrady na Ukrajině ohrožuje dodávky potravin. Rychle se šířící katastrofa rychle přerůstá v dlouhodobou ekologickou katastrofu. Proražení přehrady na jihu Ukrajiny přerůstá v ekologickou katastrofu, která významně ohrožuje zásoby pitné vody, potravin a ekosystémy a může mít dlouhodobé následky, jak píše německý server Breitbart.
Selhání, ale protržení přehrady Kachovka vedlo k zaplavení desítek tisíc nemovitostí a zničení biotopů, což způsobilo okamžité i dlouhodobé škody v regionu. Postižená oblast, která byla až do vybudování přehrady před 70 lety suchou rovinou, nyní čelí nejisté budoucnosti. Přehrada byla součástí systému 6 přehrad ze sovětské éry podél Dněpru, přičemž přehrada Kachovka byla poslední z této série. Po loňské ruské invazi však kontrola přehrady ruskými vojsky vedla k zanedbávání a nekontrolovanému kolísání hladiny vody. Důsledky selhání přehrady jsou viditelné v celém regionu. Zavlažovací kanály vysychají, což má za následek ztrátu čerstvě zasazených plodin, ovoce a zeleniny. Došlo k přemístění ryb a vodních ptáků a k zaplavení mnoha stromů a rostlin. Zničení přehrady vedlo také k odhalení nášlapných min, úniku znečišťujících látek do řeky a ztrátám na životech zvířat. Bezprostřední dopad na zemědělství je značný. Tisíce hektarů zemědělské půdy jsou pod vodou. Zaniklá nádrž přerušila dodávky vody, což stěžuje zásobování pitnou vodou a zavlažování. Dlouhodobé důsledky poškození životního prostředí zatím nejsou zcela známy, ale odborníci se domnívají, že bude trvat roky, než se flora, fauna a místní obyvatelstvo zpamatují. Ukrajinská vláda v současné době provádí testy, aby zjistila úroveň znečišťujících látek v postižených oblastech, což by mohlo mít vážné důsledky pro veřejné zdraví a udržitelnost životního prostředí. Zničení přehrady je označováno za nejhorší ekologickou katastrofu v Evropě od černobylské havárie, alespoň západem. Událost vyvolává složité otázky týkající se budoucnosti regionu, obnovy přehrady a zachování zásob vody. Dopad této člověkem způsobené katastrofy pravděpodobně pocítí i budoucí generace, což zdůrazňuje potřebu okamžitých opatření ke zmírnění dlouhodobých následků a předcházení podobným událostem v budoucnosti. Tato událost samozřejmě vyvolala další migrační vlnu z této oblasti a USA doposud nevydali oficiální stanovisko k poznatkům, jaké mají o pachateli, který způsobil protržení této přehrady. Jasno v tom má pouze Evropská unie, která a NATO, kteří tvrdí, že za protržení přehrady může ruská strana. Česká vláda hlasovala pro pakt Evropské unie o přerozdělování migrantů. Česká opozice tvrdí, je to neuvěřitelná zrada obyvatel. Současná Fialova vláda se bude podílet na nuceném rozdělování migrantů, které jí vnutila Evropská unie. Předchozí Babišova vláda migrační pakt vždy odmítala a hovoří o zradě obyvatel. Evropská unie zahájila pakt o nuceném rozdělování migrantů do jednotlivých členských států. Polsko a Maďarsko samozřejmě odmítají na tomto nuceném rozdělování nebo přerozdělování spolupracovat nebo si ho nechat líbit. Taková byla i jasná linie v České republice, minimálně za Babišovy vlády. Nyní je tu však nová vláda, Fialova. Andrej Babiš již není premiérem země, ale lídrem opozice. Nová česká vláda neměla nic naléhavějšího na práci, než podepsat pakt Evropské unie o nucených povinných kvótách. Babiš to označuje za neuvěřitelnou zradu, neuvěřitelné selhání naší vlády, která se podřídila Bruselu.
jak píše například zahraniční Remix News. Babiš požaduje dodatečné svolání parlamentu poté, co česká vláda přistoupila na imigrační pakt Evropské unie s nuceným rozdělováním, přerozdělováním žadatelů o azyl. Česká republika by měla sama rozhodovat o tom, kdo bude v zemi žít, jak říká Babiš. Jeho stranická kolegyně Mračková Vildumecová také ostře kritizuje přístup vlády. Před 6 lety jsme odmítli přerozdělovací kvóty pro migranty. Stálo nás to mnoho hodin tvrdé práce, ale dokázali jsme to. Nyní nový premiér tento vítězný boj zvrátil, jak napsala na Twitteru. Jsem spíše politik, tvrdí o sobě Alex Soros. George Soros předává kontrolu nad svým 25-miliardovým impériem svému synovi Alexovi. Radikálně levicový miliardář a dárce amerických demokratů George Soros předává kontrolu nad svým finančním impériem v hodnotě 25 miliard dolarů svému mladšímu synovi Alexovi, který slíbil, že bude sledovat ještě ultraliberálnější cíle. Novopečený 37-letý dědic řekl listu Wall Street Journal, že rozšíří otcovi proslulé ostražité zájmy a otázky, jako je volební právo, právo na potrat a rovnost pohlaví, jak uvedl Breitbart. Cítí se také povinen zapojit se do každodenní politické činnosti v období před volbami v roce 2024 v USA, kdy se bude volit nový prezident. Jsem více politický, poznamenal Alex Soros a přirovnal se ke svému otci, finančníkovi maďarského původu. Podle Breitbart News za pouhý rok již 17krát navštívil Bílý dům a setkal se s významnými demokraty. Nedávno také na Twitteru zveřejnil svou fotografii s viceprezidentkou Kamalou Harrisovou. Open Society Foundation, v České republice známá jako Otevřená společnost, samozvaně dobročinná nadace rodiny Sorosových, v současné době věnuje organizacím po celém světě kolem 1,5 miliardy dolarů ročně. Na profilu mladého muže na webových stránkách Open Society se píše, že je také zakládajícím předsedou Bend the Arc Jewish Action a zasedá ve správních radách Bard College, Centra pro židovskou historii, Středoevropské univerzity, Evropské rady pro zahraniční vztahy a Mezinárodní krizové skupiny. Sorosův zrozenec listu řekl, že je znepokojen možností návratu Donalda Trumpa do Bílého domu a naznačil, že rodina bude velkým přispěvatelem demokratů v prezidentských volbách v roce 2024. I když bych rád dostal peníze z politiky, dokud to dělá druhá strana, musíme to dělat my, řekl Alex Soros. No a v rozhovoru vyzval demokraty, aby si ujasnili svá sdělení a byli více vlastenečtí a inkluzivní, aby získali důvěru voličů. Jak již dříve informoval server Breitbart News, Sorosem podporované organizace nalily miliony dolarů do organizací, které prosazují masovou imigraci a amnestii pro nelegální přistěhovalce, organizací, které pomáhají nelegálním cizincům vyhnout se deportaci například ze Spojených států, a organizací, které prosazují normalizaci a legalizaci, například prostituce. V
minulý pátek absolvovala Grétin poslední školní stávkový žertík. Doba školních stávkových žertíků Gréty Thunbergové konečně skončila. Minulý pátek odmaturovala a už není studentkou. O svých plánech do budoucna neprozradila žádné podrobnosti. Místo toho obvinila Putina z ekocídy. Před 5 lety se z ničeho nic objevila švédská školačka a upozornila na sebe velmi dobře zinscenovanou školní stávkou za klima. Kdekoliv se mladá dívka objevila, byly vždy po ruce kamery a reportéři, kteří její akce zaznamenávali a hlavně je šířili prostřednictvím předem připravených a instalovaných kanálů. Během několika týdnů bylo jméno Gréty Thunbergové známé i za hranicemi Švédska. Ti, kdo za těmito akcemi stáli, včetně dívčinných rodičů, využili Grétiny zvláštnosti. Má Aspergerův syndrom a tehdy 15-letou dívku všemi prostředky v uvozovkách prodávali. Projekt školní stávky se rychle vyvinul ve skutečný stroj na tisk peněz. Na němž se podílely i známé pochybné a kontroverzní organizace globálních finančních spekulantů, jakými jsou Soros. To, že v těchto organizacích někdy převládaly mafiánské struktury, Gréta nevnímala a jejím rodičům bylo zjevně jedno, odkud peníze pocházejí. Tatínek Thunberg, středně úspěšný scénárista, a maminka Thunbergová, divadelní umělkyně, která měla úspěšná léta dávno za sebou, si na úkor své dcery alespoň zajistili pěkný život. Dokud Gréta ještě chodila do školy, mohla školní stávka stále přinášet další peníze, i když peněžních toků bylo kvůli jiným, aktuálnějším problémům stále méně, a to zejména kvůli koroně nebo Ukrajině. Nyní školní stávky konečně skončily. Gréta minulý pátek odmaturovala a už není studentkou. Jaké jsou její další plány, neprozradila. Ale nebyla by to Gréta, kdyby ve svém, předem snad daném, veřejném prohlášení nezaujala mainstreamovou politickou linii. Viní Putina z vyhození přehrady Kachovka do povětří a obvinuje ho z ekocídy. Gréta byla také přesvědčena, že Rusko sabotovalo plynovody v Baltském moři. A nyní se vrátíme zpět k otřesnému činu, který se stal ve Francii. Syřan s neomezeným povolením k pobytu ve Francii pobodal děti. Muž s nožem, který v Paříži napadl 7 dětí na dětském hřišti a v pokračování jeho činu mu zabránil mladý Francouz, je Syřan, který má od roku 2013 ve Švédsku neomezené povolení k pobytu. 6 lidí, včetně 4 malých dětí, bylo zraněno, když 31-letý Syřan, který žil ve Švédsku 10 let, začal na dětském hřišti v Annecy bodat děti nožem. Na videozáznamu z incidentu je vidět, jak mladý muž, tedy ten Francouz, zahání Syřana z místa činu batohem, aby zasáhl a drží ho až do příjezdu policie. Pachatel tak nemohl zaútočit na další přítomné děti. Na sociálních sítích je mladík oslavován jako hrdina s batohem. Nyní se ukázalo, že se jmenuje Henry a je mu 24 let, jak informuje Le Parisien. V Annecy byl v rámci osobní cesty Tour de France po Francii, aby navštívil co nejvíce katedrál. Na svém účtu na Instagramu dokumentuje svou pouť, která prý zatím trvala 2,5 měsíce. Před útokem Henry zveřejnil na Facebooku příspěvek, na kterém je vidět jezero Annecy. O hodinu později zveřejnil další obrázek,
tentokrát hasičských aut, a požádal své sledující, aby se modlili za děti zraněné při útoku. 31letý Syřan byl v souvislosti s operací zraněn policií. Povolení k trvalému pobytu ve Švédsku mu bylo uděleno v roce 2013, krátce poté, co tehdejší šéf justičního úřadu pro migraci Mikael Ribbenvik rozhodl, že všichni Syřané, kteří přišli do Švédska nelegálně, ho automaticky jednoduše dostanou. Díky mimořádně laskavému udělení statusu uprchlíka ve Švédsku mohl tento muž volně cestovat v rámci Evropské unie a odcestoval do Francie, aby požádal opět o azyl. Žádost mu však byla zamítnuta, protože ve Švédsku již azyl získal. A u migrace zůstáváme, protože německá vláda přislíbila 250 000 pracovních míst pro migranty z Keni. Německý kancléř Olaf Scholz chce do Německa přivést na 250 000 Keňanů. Keňský prezident William Ruto se těší z příslibu, že Německo přivede do Německa přibližně 250 000, tedy 250 000 takzvaných pracovníků z Keni. K tomu se přidají migranti z dalších afrických zemí. Zatímco německá média o zvýšené migraci z Afriky informovala pod čarou, protože Německo trpí nedostatkem kvalifikovaných pracovníků, mezinárodní zpravodajství z celého světa má připravené konkrétní titulky, které by měly přimět lidi spozornět. Za připomínku stojí, že kancléř Olaf Scholz byl v Keni a setkal se s keňskou vládou. Annalena Baerbock zároveň do nebes vychválila keňskou energetickou politiku, ačkoliv to srovnání je naprosto absurdní, protože Keňa nemá vůbec žádný průmysl, který by stál za zmínku. O čem se tam mimo jiné tedy konkrétně jednalo? Keňský prezident William Ruto se těší z příslibu, že Německo přivede asi 250 000, respektive 250 000 takzvaných pracovníků z Keni, jak informuje například Business Insider. TVP World, iRadio South Sudan, National Africa, Citizen Digital a další. Ve zprávě mainstreamového pořadu Tagesschau je tento údaj samozřejmě zatajen a v České republice to platí dvojnásob vzhledem k tomu, že Fialova vláda podepsala povinné kvóty na přerozdělování migrantů. Zdá se, že keňský prezident má z tohoto konkrétního příslibu velkou radost, jinak by jej neoznámil celému světu. Z toho jasně vyplývá, migrační vlna z Afriky se valí směrem do Evropy. Keňa není jedinou zemí, ze které mají být do Německa přiváženi v uvozovkách kvalifikovaní pracovníci. Vzpomeňme si, když se počátkem 90. let rozpadl východní blok a přišli do Německa miliony východoevropanů, zejména ze států bývalého Sovětského svazu, mnohé odborné kvalifikace nebyly uznávány. Ruští vědci, ukrajinští lékaři, běloruské zdravotní sestry, učitele a inženýři. Mnozí z nich museli v Německu začínat znovu, protože jejich kvalifikace nebyla v Německu uznána. Ale to nemá fungovat pro pracovní migranty z Keni. Ti jsou automaticky bráni jako kvalifikovaní pracovníci. Tak a nyní se podíváme opět do Spojených států amerických.
Svědek FBI nahrál 17 telefonátů jako životní pojistku. Barisma zaplatila Joe Bidenovi a Hunteru Bidenovi úplatky po 5 milionech dolarů. Důvěryhodný svědek vypověděl FBI v roce 2020, že ukrajinská plynárenská společnost Burisma uplácela v letech 2015 až 2016 viceprezidenta Joe Bidena 5 miliony dolarů, aby se vyhnula trestnímu stíhání. Svědek měl k dispozici 17 nahrávek telefonních hovorů, které to dokazují, jak uvedl v pondělí v Senátu senátor Chuck Grassley, což je republikán z Iowa. Dne 30.6.2020 FBI s velmi důvěryhodným svědkem hovořila a výpověď zaznamenala do oficiálního výslechového protokolu FD-1023, uvedl Grassley v pondělí v Senátu. Svědek hovořil s vedoucím pracovníkem společnosti Burisma, který potvrdil, že zaplatil tehdejšímu viceprezidentovi a vyslanci Obamovy administrativy pro Ukrajinu Joe Bidenovi 5 milionů dolarů, aby zajistil propuštění generálního prokurátora Viktora Šokina, který vyšetřoval společnost Burisma. Podle republikánských poslanců je dotyčnou osobou šéf Burismy Mikola Slobčevský. Tato částka odpovídá platu, který v letech 2014 až 2019 pobíral prezidentův syn Hunter Biden za členství v představenstvu společnosti Burisma. Podle svědka však Joe Biden dostával také přímou odměnu ve výši 5 milionů dolarů prostřednictvím temných kanálů. 5 milionů dolarů pro jednoho Bidena a 5 milionů dolarů pro druhého Bidena, řekl svědkovi manažer společnosti Burisma. Platby byly maskovány tolika bankovními účty a fiktivními společnostmi, že se to nedá rozstřídit ani za 10 let, uvedl manažer, který o Joe Bidenovi mluví jako o velkém chlapíkovi. Platby nešly přímo velkému chlapíkovi, jak dále vypověděl. The big guy, tedy velký chlapík, je v e-mailech z Bidenova notebooku Hunter považován za kódové slovo pro Joe Bidena. V e-mailu z 3.5.2017 od poradce Huntera Bidena, Jamese Giuliara, Bidenovu partnerovi Tonymu Bobulinskyovi o společném podniku s čínským energetickým gigantem CEFC je uvedeno rozdělení akcí. 20 pro H a 10 pro The Big Guy, velký chlap. Příjemce Tony Bobulinsky v roce 2020 potvrdil televizi Fox News, že jde o Joe Bidena. Tak, vážení a milí posluchači, já na chviličku přeruším vysílání, protože já jak sleduji, tak jakmile jsem začal s touto zprávou, tak se začaly odpojovat streamy, vysílací streamy na rádiu. Úplně mi to tady zčervenalo, takže je možné, že teď bude vysílání vypadávat. Ono tedy dneska vypadává po celý čas pořadu, ale teď teda, jak jsem začal s tou zprávou s tím Bidenem a úplatky týkající se ukrajinské firmy Burisma, tak to teda padá úplně šíleně, takže se omlouvám, když tak si můžete potom pustit tu zprávu samozřejmě ze záznamu.
Ve svém vystoupení před Radou pro mezinárodní vztahy 23. ledna 2018 se Joe Biden pochlubil, že v roce 2016 zařídil odvolání ukrajinského generálního prokurátora Viktora Šokina výměnou za záruku na půjčku ve výši 1 miliardy dolarů. V telefonátu s tehdejším ukrajinským prezidentem Petrem Porošenkem 18. února 2016 měl Porošenko Bidenovi říci, že generálního prokurátora Šokina propustil, přestože neudělal vůbec nic špatného. Biden 13. 5. 2016 poděkoval Porošenkovi za jmenování nového generálního prokurátora a ujistil ho, že záruka na půjčku ve výši 1 miliardy dolarů od Spojených států nyní poplyne. Podle senátora Chucka Grassleyho obsahoval přepis výslechu FBI pod kódem FD-1023 prohlášení, že svědek má 17 zvukových záznamů rozhovorů s Joe a Hunterem Bidenovými, 15 zvukových záznamů telefonických rozhovorů mezi ním a Hunterem Bidenem a zvukové záznamy telefonických rozhovorů mezi ním a tehdejším viceprezidentem Joe Bidenem. Tyto nahrávky si měl svědek ponechat jako určitou životní pojistku pro případ, že by se dostal do potíží, jak uvedl Grassley. Svědek by také vypověděl, že Joe Biden možná zařídil, aby Burisma najala Huntera Bidena. Co udělalo ministerstvo spravedlnosti a FBI od roku 2020, aby to objasnili, požadoval senátor v pondělí. Ministerstvo spravedlnosti a FBI musí ukázat, co udělali. Už si nezaslouží presumpci neviny. Pokud jde o kandidáta Trumpa, bývalého prezidenta, ministerstvo spravedlnosti a FBI využívají všechny prostředky, které mají k dispozici. Fakta, která jsou nyní předložena Kongresu a veřejnosti, jasně ukazují, že ministerstvo spravedlnosti a FBI se na Bidenovu rodinu zdaleka tak nesoustředili. Tak a vážení a milí posluchači, protože máme 5 minut do konce, tak já už ty dvě poslední zprávy vynechám, protože bychom je nestihli. Je tady patrně buď to nějaký útok na streamy, nebo nevím, co se děje. Takže já vám pustím na poslední necelé 4 minuty nějakou hudbu a popřeji vám pěkný zbytek dne. A určitě ještě připomínám, nezapomeňte na setkání Svobodného rádia, kde se s mnoha z vás rád osobně uvidím. Takže ještě jednou pěkný a příjemný podvečer, příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a za necelé 4 minuty tedy přepínáme do dalšího studia.